každý jinak. Ahoj. Ahojte. Tady je občerstvačka. Ahoj. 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 To se podává tak, ne? Dneska nejdeme, pojďme. Ale oni to pak vyhazují, když tam tohle potřebujeme. Vypadnu flaškou to vyhodí. Já věřím, že my tam přijdeme a hlaví co s ním. Už půjde do žiče. Já bych to nabudovala. Ještě chvilku vydrž, protože teď, když jsem slyšel lámání haluzí, tak oni než to vyšli. Aby jsme nemuseli chodit, víš, jim nachystané, nařezané. A hlavičky pěkně kolem dokola. Tak chvilku vydržme. Co? Co myslíte? Už znám dělat posledně, no. Tady jsou ty výhledy, víš, tak no. Tak se podíváme výhledama. Ne, první. Před mým. Není moc dobrá viditelnost, takže jenom tak lehce to švejknu. Snad dojdu cíle, už nemůžu zpět, a těmi to pokáním já chváli chci pět. Pánu tom, co vždy mne provází, ať s radostnou myslí jdu, neboj sem nesnázi. Nevím, kdo to psal, ale je to krásné. Nejlepší je ten první verš. A to je škoda. Ta bolavá, co krok to poleno. Všechno to schytalo mé levé koleno. Napiš. No, skrý. Já ty asi měla děkuji. Dělejte, sedáme si, stupáme si k Vendelinovi, kdo chce. No, prožil jsem tu chvíli krásnou. Stánko, ty jsi úplně básný. To je tvoje? Ne. To celá Katka mám. Já bych řekla, že Katka, že to vymýšlela se tak jako, že mamka a tak jako jsme tě tam to přidávali. Já vám tady nechám putovat ty obrazové přílohy z toho loňska, jak se to tady budovalo. Jak to vypadalo minule? A vedli mě k tomu v podstatě čtyři věci, nebo čtyři takové myšlenky. První ta myšlenka byla ta, že jsme se vlastně tenkrát dopravovali do Sněžníku, do krajského Sněžníku tím vlakem a nějaký průvodčí tam označil naši rozdováděnou skupinu jako Vendelíny. To nebyla rozdováděna. No tak, mírně přihožrala, když to byla s Vizovskými kotáry a u Malinovského hradu jsme navštívili hrad, teda stala tam socha pastýře a patrona poutníků svatého Vendelína. Tak to mě trochu zarazilo, jsem si říkal, to je dobrý světec pro ty naše počiny, takže tam už jakási přízeň je těm tomu, že vlastně jsme taky cyklopoutníci. No a pak další taková myšlenka byla ta, že se mi vždycky odjakživa líbily tady ty drobné kapličky, prosete po okolí, někde schátralé, někde opravené, hlavně Josef Kemne, báječný herec český, se o to zasloužil, že je opravoval. Takže to mi taky dalo podnět. No a třetí podnět byl tam v tom, že Jan Váňa se jmenuje, nebo nevím, prostě od Bohuše Váňového, ten synovec, se někdo dočetl někde v kronikách, že prý Slopňané a postupně začal propadat tady tomu, no propadat, to říkám blbě, začal se orientovat na tu poutnickou takovou poustevnickou, jak když filozofii, a oni ho potom postupně začali tak nějak k němu chodit a navštěvovat ho a dokonce ho požádali, aby se stal biskupem v tom chrámu, v tom městě. No a když zemřel, tak ho chtěli pochovat na místním hřbitově a ty voli, nebo prostě nešlo to nějak ho tam dopravit a ty voli prý sami šli a dopravili ho na ten kopeček, kde potom postavili kapličku, která do dneška nese název svatý Vendel, jako Vendelín, kde jsou pochovány jeho ostatky. No a je to vlastně patron poutníků a pastýřů. Travnatý je, po něm šlape půdní, znavený je,
stůj při nás, svatý Vendelíne. Stůj při nás, hřebeňu kapla, malučká je, postavou pastýře, zdobená je. Stůj při nás, svatý Vendelíne, stůj při nás, svatý Vendelíne, na cestách. Takhle jsme se sešli tady, to jsou nejmladší Vendelíni možná. Možná nositelé našich tradic možná v budoucnu. To jsou takový už adolescenti, tak ty ne. A to už je ta naše, to zdravé jádro. Včetně mojí mamky, teda, s kterou jsme tady dopravili. Došla, a, došla. Došla teda, došla. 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 Výkvět a toto je zakladatel Vendelínu. Když však to říkám pořád. Tady by bylo fajn. A dřeva je tady a rozhled. A tam bude, co tam bude, nic. Vezmeme aspoň trošku dřevo. No, tak zavolíme zpátky, že jsme se domlouvali, Jarku. Ty jsi mi říkal, že... Už ale jeden poctivě. Když už to natáčím, tak poctivě. Ne, ale vezmi kytaru, jinak to nekytne. Když jsme skončili, to rozumíš. To rozjed. A podle jde co silnějšího, jinak se váhají. Ty vole, to je paprika. Ježmane, a že chcete, kdo chcete? Iveta, paprika, paprika. Iveta, jak brala koření, měla ještě zalepené oči, co ta obudila, rozumíš? Či nevzala marmeládu. Barčiny, to máš jak ohnivé květy normální, pěkné. Opekáme tady poblíž vyškývání. Někdo se nepřizná, někdo... Ivo, kde máš tu papriku? Neukoštujem to, tu papriku? A tu marmeládu? Je, teďka je to ohýnek. Teďka to se nemocí ani z ohýnka. Musíš tak asi ho papričkovat. Ty bogo, to bys měl, je to hodně chytlo. Ne, to je ideální. To je ideální. A ne, ještě už si řekl, že to skoro hotová je. Já nevím. Půstíček si dám, ale... Tak počkej, já si tady hodím jakože tady takto bokem. Jako a mám z toho... Zajdi k sedláčkom na šupnatý, na utopence. To za blbost. Utopenci s mlékem? No ne, bylo tak ostré. Mě tak pálili, víš. Je to tak. Na pincu. Mě to nepálilo, ale já jsem jich jedla před 14 dňama. Dobře, vyřídíme. Spory nebo co? No,
do hospody jedu. Já pivo nechci. Ani já, ani já pivo. Ale mohli bych si se chvíli uvařit svařák. Mě svařák. No jo, to by nám mohli udělat. Tak je pravda. Tak pojďte, nebo je zima hlavně. Já mám litr červeného vína od Staňky ze svaťka. A já mám. Já ho dovedu. Jsi do hospody. Do hospody nám to neudělají. Tak já můžu otopit v klubovně, no, tak tam bychom se možná vezli. Ale tak mám jít pro to víno. Jako vína mám dost, já mám 5 litrů vína na svaření. No tak ještě no, mám to teda čipsy, šlápe, to nevím, jaké je. Jako to tak dobré. Ne, fakt vážně jako. Ne, čím horší víno, tím lepší svařák, já to znám. Ne, fakt mám jako 5 litrů vína, no. Tak, jdeme. To možná svařit? Ty vole, více jeden pijen s lidovým, co mnou bude pít svařák. Klary, ještě zítra je sobota. Se vytopí hned, prosím tě. Vystává, hrozně brzo, o půl jedné. Tak se končí vendelínská oslava, tak se končí vendelínská oslava. Prosím tě, už ne. No, jeď, dalej, no, že je to. Už vašu chalupu z dálky vidím, srdce se ozvalo, být ho slyším. Snad jenom pár kroků mi zastávám a budu u tvého okénka stát. Zafúkané, zafúkané, okénko k tobě je zafúkané. Zafúkané, zafúkané, okénko k tobě je zafúkané. Já už ještě to, co vychlastali, to ukáž. Česko prázdné. Svařák je pryč. Okna se smutně vracím. V závějích zpátky dom cestu hledám. Snáď sněh na srdce zavtulané. Máj na mé státy jsem zatadaná. Zafúkané, zafúkané, mé stopy k tobě sú zafúkané. Okénko, no co to bylo? Spíva Petr Švach a také Radek Majzlík, vedle něho zpívala Iveta Majzlíková a dalej zpíval Pavel Lavica. A také Anežka Chlubolová. Kája Lavicová měla solo, Edita k tomu přidala svoje. A Jarek Chlub to všecko vyvláčal, protože měl kroky zafukané. Zafúkané, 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 mé k tobě stopy jsou zafúkané, mé k tobě kroky jsou zafúkané.